Husáková. Mimo všechny ostatní své aktivity jsem také členka spolku VAN, který provozuje výukový portál Modriny.cz nebo taky tohleto centrum. Bylo momentálně zde. Byla jsem požádána NTEM, abych si připravila prezentaci na téma, proč je důležité znát historii. Já jsem to tady uvedla dvěma citáty, které jsou sice poměrně daleko na nějaké časové mapě, ale oba hovoří o tomtéž. První je od Cicera, druhý od Thomase Jeffersona a myslím si, že dobře uvodí tu moji přednášku. To téma je samozřejmě široké, takže to, co tady budu říkat, budou spíš takové házení nějakých zajímavých věcí k přemýšlení. Tahle ta silueta, to je, řekněme, nějaký imaginární kluk, který se může jmenovat Ondra Mácha, žije v Odrách, je třeba mezi 14 a 17 lety. A v Odrách je poměrně nuda, nemá moc kamarádů a nemají tam skautský oddíl. Tam asi mají, ale řekněme, že nemají, čili tahle mini přednášky. No a tak ho osloví jeden spolužák, jestli by třeba nechtěl s jeho kamarády jít na takové zajímavé odpoledne, sportovní, budou hrát fotbal a budou se hrát prostě provaz a tak dál. Jdou taky na nějaké koncerty a tak dál a později se s tou skupinou taky seznámí se stánkou, která se jmenuje Národní vzdělávací institut. A jsou tam nejrůznější jakože odborné studie. Pokud to nevíte a pokud samozřejmě nevíte nic o historii, tak nevíte, že třeba tohle je stránka českých popíračů holokaustu a přestože se jmenuje velmi honosně, tak úplně honosná není, najdete tam velmi extremistické články. No a ono to celé se samozřejmě stupňuje, takže potom jste vy kamarády, se kterými předtím trávil jenom nějaký čas na té hudbě a na těch koncertech a na těch sportovních odpoledních, tak jde potom hajlovat na náměstí, protože hold se to v té skupině patří, hodí nějakou láhev na nějaký dům, ve kterém žije romská menšina a skončí u soudu. To je takový mikropříběh, který možná připadá někomu, že je příliš přitažený za vlasy, ale on úplně přitažený za vlasy není a je velmi reálný a takhle nějak vypadá vábení mladých lidí do extremistických skupin. Dějiny ale nejsou žádný náhodný nakupení nějakých událostí bez souvislostí, mají svůj řád, vnitřní logiku a řada věcí se v nich opakuje. A opakují se samozřejmě i ty věci, kterých teď jsme byli svědky, nebo které se nějakým způsobem objevují na těch popíračských stránkách. Tak třeba on by ten Ondra, kdyby znal dějiny, tak by věděl, že i Hitlerjugend měla různá sportovní odpoledne a lákala mladé lidi na sport a na kamarádství a na nějakou skupinu. Tohle jsou autentické fotografie právě z odpolední Hitlerjugend. Také by věděl, že třeba Hitler nebyl prvním, kdo přišel s nějakými antijudaistickými myšlenkami, ale že ty antijudaistické myšlenky v podstatě jsou staré jako lidstvo samo a on se vzal ty nejzásadnější stereotypy, které třeba se vůči Židům uplatňovaly už ve středověku. Taky by věděl, že to, co šířil Hitler v Německu ve 30. letech, taky by věděl, že dějiny se opakují a že židovský a romský holokaust během druhé světové války nejsou jedinými genocidami v lidstvu a že už předtím například byla velká genocida Arménů a potom zase, že se ty dějiny opakovaly a v nějakých jiných zemích byly další genocidy, třeba genocida v Rwandě, ale byla třeba genocida i v Jugoslávii, která není zase tak daleko. Co nás tedy učí historie? Spoustu věcí. Jednak poznání nějakého vývoje společnosti, jejího stavu, smyslu, hodnoty lidského života. Můžeme se poučit z chyb našich předchůdců. Dává nám vzory. Také je důvod být hrdý na svou vlast. A také nás učí se dívat na svět v souvislostech.
což je jako velká potřeba zvláště v dnešním světě, protože novým miléniem přišla velká klikovitost a s rozvojem technologií, přišla taky rychlost, v médiích důraz na aktuálnost, ale s tím samozřejmě je spojena taky vzrůstající povrchnost informací a jakási černobílost těchto informací. Krátký citát: v tomto světě okamžitovosti pak není ani čas člověka žít a poznávat ho, udělá se s ním krátký proces, zařadí se podle rasových znaků nebo psychologických testů, neexistuje vnitřní kontinuita a potom člověka nechováme niterně v sobě, ale v rasových, grafologických nebo psychologických tabulkách. Ono by to vypadalo, že to je citát, který je z dneška, ale není dneška. Je z roku 1946 z knihy Maxe Picarda, která se jmenuje Hitler v nás. A tenhle ten citát je věnovaný médiím, ve kterých a v té jejich klikovitosti například Picard viděl jednu z příčin toho, proč se Hitlerovi podařilo takovým způsobem zmanipulovat celý národ. Pokud by někdo znal historii, tak ví, že samozřejmě na informace se musí dívat s určitým nadhledem a musí si hledat i jiné zdroje, protože se dá různě s nimi manipulovat. Dá se třeba i s fotografií manipulovat. Tady vidíte dvě fotografie, obě jsou oficiální. První je před procesy z 50. let, druhá byla, tam byl vyhozený člověk, který byl v 50. letech procesy potom zavražděn, takže se už tam nehodil. Tady vidět, jak můžou média manipulovat tím, že jenom vyříznou určitou část fotografie, samozřejmě podle toho, kde je ten výřez, tak ta fotografie má úplně jiný smysl a obsah. Tady se z toho slavný Banksy dělá trochu legraci, že takhle pracují média a ukazuje, jak výřez, který je dělaný úmyslně nějakým způsobem, může vlastně z agresora udělat oběť a z oběti agresora. No, je to takové samozřejmě s velkou nadsázkou, ale faktem je, že média takhle můžou pracovat. Samozřejmě vždycky musíme znát nějaký kontext, protože když ho neznáme, tak potom můžeme tu fotografii poměrně jiným způsobem interpretovat. A kontext to jsou i ty dějiny. Když se podíváte na tu fotografii, tak byste ji interpretovali nevím jak, ale zřejmě, že hocha napadli bezdůvodně policisti. No ale když ji vidíte v tomhle pořadí, tak je to asi trošku něco jiného. Nebo to něco hází, nebo po nějakých lidech a policisti potom teda nějakým způsobem se snaží umravnit, on se z toho chudák umlčil. Ale když ta fotografie bude v jiném pořadí, tak je to zase jakoby jinak interpretovatelné, že jo? Takže ono taky záleží, jak nám to potom ta média servírují. A když si uvědomíte, tak stříd nějaké reportáže není nic jiného, jenom pořadí nějakých sestříhaných záběrů, které mají nějaké ohraničení a dá se udělat z prázdného náměstí plné a z plného prázdné a tak dále. Tady je další citát Umberta Ecka, který zase mluví o tom, že pokud někdo chce vytvářet šum, takže nemusí si správně vymýšlet, takže stačí rozšířit nějakou pravdivou, ale nepodstatnou zprávu. Třeba když si někdo vezme tyrkysové ponožky, které se úplně nehodí k obleku a pak se o tom mluví a třeba to není ani tak důležité. Takže je potřeba si uvědomit, že vidíme jenom tak daleko, jak sahá nějaká naše paměť a zkušenost, a že pokud dneska jsme v nějaké moderní době a daleko, takže je to proto, že jsme se sem vyšplhali díky zkušenostem našich předchůdců. Děkuji za pozornost. Bylo to jenom pár věcí spíše na přemýšlení, ale kdybychom historii znali, tak bychom si určitě nějakým způsobem mohli lépe rozhodovat, ať už ve volbách, mohli bychom lépe interpretovat některé výroky našich politiků, našich umělců a všech lidí kolem, protože ono všechno tady už někdy bylo. Díky.